Dobrý den, vítám vás u Kraje zblízka. Dnes zavítáme do Přerova, kde byla slavnostně otevřena po rekonstrukci budova ornitologické stanice. Stala se tak největší a nejmodernější v Česku. David Nesnídal, výtvarník, sochař, malíř a dvorní ilustrátor knih Josefa Formánka, nyní představuje svá díla v Šumperku. Na výstavě Všeho chuť a neb od každého trochu. Největší expozice ptactva v Česku. Nová budova, včetně kinosálu a prostory pro bádání. Tím se teď může pochlubit ORNIS, ornitologická stanice v Přerově, která má za sebou investici Olomouckého kraje za 100 milionů korun. Pojďme se podívat, co všechno odborníkům i veřejnosti nabízí. ORNIS, ornitologická stanice Přerov, je největší a nyní i nejmodernější zařízení svého druhu v České republice. Patří pod Muzeum Komenského v Přerově, jehož zřizovatelem je Olomoucký kraj. Došlo zde vlastně k rekonstrukci starší budovy a k přístavbě nového objektu a tím výsledkem je tedy expozice, depozita, badatelny, edukační prostory. Expozice ptáci česká je vlastně unikátní expozicí, která ukazuje co možná největší počet druhů ptáků, které se vyskytly na území České republiky. Je samozřejmě pojata moderním způsobem, takže je interaktivní, návštěvník si může pustit zvuky ptáků. Dále tam máme interaktivní kiosk, projekce ptačích oblastí České republiky nebo speciálně pro expozici vybudovaných filmů. Říkali vlastně odborníci tady z muzea, že tak velkou sbírku ptačích druhů nemá ani Národní muzeum, dokonce říkal, že ani nebude mít, že vlastně ty možnosti takové nejsou a tady je to vlastně tím pádem unikátní v rámci České republiky, tak samozřejmě, že člověka to naplňuje i jistou hrdostí. Ornitologická stanice Přerov byla založena v roce 1938 jako první na území někdejšího Československa. Lidé si tady mohou prohlédnout téměř 600 exponátů, přes 360 druhů ptáků a na 250 kusů ptačích vajec. V depozitáři je uloženo dalších 6000 exemplářů. Oproti té staré schátralé budově máme vlastně dvojnásobné prostory, jednak na uložení sbírek, které jsou zaměřeny velmi speciálně na ptactvo a avifaunu České republiky, tak pro služby návštěvníkům, jako jsou edukační prostory, výstavní sály, knihovna a další prostory, které budou moci být využívány jak běžnými návštěvníky, tak školami, které si objednávají edukační programy. Lidé se tady třeba doví, že ptáci jsou potomky menších dvounohých dinosaurů a že peří se vyvinulo proměnou z jejich šupin. Také, jak spolu ptáci komunikují, nebo že úspěšnost vyvedení mláďat je často pod 50%. Je to uděláno strašně pěkně, strašně uživatelsky zajímavé nebo divácky zajímavé. Já jsem fakt zvědavý, co na to budou říkat, zejména děti. Celá budova je zasazená do přírodního areálu, hned za ní se nachází jezírko, které je součástí takové soustavy vodních ploch takzvaných přerovských lagun a nachází se tam vlastně také zahrada, která hlavně v letních a jarních měsících může sloužit školám i návštěvníkům. Celá ta investiční akce stála zhruba 100 milionů korun a z toho 70 milionů korun se nám povedlo zajistit z evropských zdrojů. Tím, že naše přírodovědné pracoviště je specializované na ornitologii, tak si dovolím tvrdit, že po ornitologické stránce je to nejlépe vybavené muzeum a nejmodernější expozice v Česku. Šumperk je ojedinělý svým festivalem Město čte knihu. Letos se konal už jeho 19. ročník. Tentokrát představil tvorbu spisovatele Josefa Formánka a ilustrátora jeho knih a výtvarníka Davida Nesnídala. Festival už skončil, ale v muzeu v Šumperku se na výstavě můžete stále přesvědčit o Nesnídalově umění. Všeho chuť aneb od každého trochu. To je název výstavy v muzeu v Šumperku. Představuje tvorbu Dalibora Nesnídala, výtvarníka, sochaře, malíře a dvorního ilustrátora knih Josefa Formánka. Oba se osobně představili v Šumperku na festivalu Město čte knihu a výstava se stala jeho součástí. Kromě jediné knihy, všechny Formánkovy knihy ilustroval Dalibor Nesnídal. Vytvořil si takový svůj vlastní svět plný fantazie, má s Formánkem společnost
společnou lásku k cestování, takže tady ten motiv je takový hodně silný a prostupující tvorbou Dalibora Nesnídala. Vidíme tu různé objekty, on pracuje většinou s přírodními materiály, ale doplňuje je i epoxidem nebo sklem. Dalibor Nesnídal žije v malé vesničce Semtěž na Karlovarsku a na Moravě vystavuje poprvé. On má takový laskavý smysl pro humor, takový správný smysl pro fikci a mystifikaci. Takovým dobrým dokladem tady toho, té lásce k mystifikaci je právě Nesnídalův kabinet Kuriozit, kdy on s takovou vědeckou precizností popisuje objekty, jako je třeba mumie mořské panny nebo dračí zuby a podle své fantazie si takové objekty vytváří. To dokládá i Nesnídalův popis jednoho ze svých výtvorů. Tento objekt není perpetuum mobile, ani žádný jiný stroj. Je to nesmysl, je to na nic, ale přesto to má hlavu a patu. Za mnou se nachází cyklus školních obrazů, které jsou ručně malované i psané a vychází vlastně z komenského díla Orbis Pictus. Další takové jako široké téma Dalibora Nesnídala jsou jeho autorské knihy, které nejenom ilustruje, ale které sám vymýšlí. A právě komenského citátem Vola bys přes všechen svět vodil, zůstane volem, vytvořil knihu, která je vlastně takovým cestopisem pro děti. Dalibor Nesnídal se také zabývá uměleckou knižní vazbou, která dává publikacím navíc ještě další rozměr. Nahlédnout do světa jeho fantazie můžete v Šumperku až do 4. února 2024.